Vítám vás u prvního pořádného vlogu, jdeme na to. Začnu tímhletím. Tímhle krámem ještě před 10 minutama nešel zapnout. Prostě kdykoliv jsem ho zapnul, tak to tam jenom ukázalo logo Creality, který se ani nedočetlo a nefungovalo to. Prostě nešlo se zapnout, větráky, nic neběželo, jsem mrtvý to bylo. Tak jsem si říkal, OK, reklamuju to prostě, už jsem byl připravený to odeslat, byl jsem připravený vyplnit reklamační formulář a natáčel jsem teď video toho, abych vám to ukázal, jak to nefunguje. Takže jsem to zapnul, abych vám ukázal to logo a ono to začalo fungovat. Prostě out of nowhere, to začalo zase fungovat. Nechápu, ale takže si ji musím nechat, nebo jako asi nemůžu reklamovat něco, když to funguje. Ale mám ji takhle blbě hozenou, protože jsem právě byl už připravený na toto rozebrat a zabalit a odeslat na reklamaci. Budíš, musím to holt takhle nechat, ale snad ji teda nějak využiju, ale už jsem byl jako připravený ji prostě odeslat. No, tady na Bambulapce jsem akorát chvilku ještě je to teplý, před chvílí dotiskli takhle fluorescenční helmičky, je to z tohohle filamentu od Nebuly. A je to hrozně jako zajímavý filament, měl by jako svítit pod UVčkem nebo prostě odrážet světlo, něco takového. Tady mám jejich zbytek, tohle je poslední várka. No a mám tady všude hrozně bordelů z tohohle, háže to hrozně bobků. A mám ale vynesený tamhle koš, protože tamhle pod stolem mám vynesený pytel, v tom pytli bylo 2,5 kg odpadu. A to už předtím jsem 1 kilo vyhazoval. Takže mám 3,5 kg odpadu, je to hnus prostě, nechci si to představit v penězích, ale je to hodně. A teď mám tady ten filament. Nevím, co s ním dělat, protože původně měl být 3 těmadle suchýma zipama tady přidělaný, jenže nakonec už není. Takže já musím vymyslet, jak z tohohle prostě něčeho rozsypanýho udělám něco kultivovaného tohodle prostě. Přemýšlím, že to prostě převážu na nějakou prázdnou špulku, nebo odendám nějakou špulku tady, když mám třeba průšu, že bych vzal tu špulku, protože ta je rozebíratelná. Ta funguje na stejném principu. Uvnitř je taky jakoby kartonová tenhle vnitřek. A předělám to na to, jenže furt musím někam dát tu prostě fialovou. Takže v jakémkoliv případě musím prostě navázat na jinou špulku, tohleto. Nemám tady na to nic, asi bych to dělal v rukou, nebo si na to něco vytisknout, dělám to třeba s vrtačkou. Ale i tak to vypadá tohle hrozně a bojím se toho, že když to jenom dám do tohohle, že to někde bude zauzlovaný a při tisku se to prostě zastaví, protože to bude zauzlovaný. No. Tisknu tady z 2 5G a tiskl jsem tady tohleto. Jsou to všechno držáky na nějaký světýlka. Problém je v tom, že jsem udělal, tady ještě chybějí třeba další 2 nebo 3 verze, nevím teď jistě. Ale udělal jsem tolik verzí a žádná z nich nebyla ideální. Jedna byla moc tenká, jako moc úzká na tu lampičku, na to světlo, jiná byla zase, že to tam moc plandalo, takže tohle z PLAčka jsem prostě dělal jenom nějaké jako návrhy, jak to může vypadat. Tady jsem potom dělal různé velikosti. Potom jsem byl teda spokojen s něčím, tak jsem to vytiskl, jenže pak mi bylo řečeno, že to má zase vypadat jinak. A zjistil jsem, že to má být v autě, kdy bude vedro, takže to musím dělat s 5G. Takže jsem si koupil tam 5G, červenou, protože tady ještě budu dělat nějaký nápis. A jelikož už nechci to znova řešit, tak jsem udělal 4 tyhle ty modely, zanesu tam 4 modely, zjistím, který z nich to je, mám je takhle očíslovaný ještě, abych věděl, já to mám potom v kedech prostě napsaný, tohle je 4 skvělá, v kedech napsaný, který je který s jakýma rozměrama a to budu tisknout potom už jako kompletně, ale nechtěl jsem tisknout tohle celý, když vlastně by to byly 2 stejné rozměry, takže abych už šetřil materiál, tak jsem udělal jenom půlku, vezmu tu lampičku, až ji budu mít, strčím ji tam, jestli je to v pohodě, když to bude v pohodě, tak si řeknu jo, ok, je to třeba 3 a začnu tisknout 3. A tady jsem potřeboval dneska to vyfotit, takže jsem vytiskl, nevím, jestli to byla 3 nebo 4, je to burst, vytiskl jsem vlastně tohle jedno celý, takže jsem neušetřil ten filament, jak jsem chtěl, takže to bylo vlastně celý k ničemu. Ale nevadí,
nějak na to přijdu. No a tady už se skoro kompletuje, tohle hodím pryč, skoro kompletuje ten Saturn 5. A z bílých částí je to skoro hotovo, ještě není hotovo z bílých částí, ale už se blížím ke konci, ještě tam je 3. stupeň a potom kabina pro lidi s tím přistávacím modulem, a protože tohle je jenom 2. stupeň, takže to musím tisknout, a ještě všechny černé části, kterých je podobně jako těch bílejch. Takže tak, tady jsou nějaký malý drobečky do písmenek nebo něco, nevím přesně, ale vždycky mám pocit, že to můžu vyhodit s těma odstřižkama a ono ne. S hodinama jsem samozřejmě vůbec nijak nepohnul, ty jsou jako furt jsou takhle hnusný a furt jsou tady jenom sami. Ale asi tady buď dám něco tisknout z hodin nebo na tu Saturn 5. Tamhle dám možná tisknout to druhý z toho a nevím, co budu dělat s touhletou. Prostě ta se tady jenom takhle hučí, ale já už jsem viděl vidinu vrácených peněz a bylo by to krásný. Takže nevím, něco s tím musím udělat, nějakou práci. No a nevím, co dalšího, už asi nic. Jo, ještě tuhletu výstavku tady. Mám tady ten Falcon 9 a různý takovéhle věci, to jsem vám neukázal asi, je to prostě hezký, takže tak. A tady mám různé věcičky na balení, na medaile, tyhle přívěšky, tyhle ty stuhy a tak. A to je asi vlastně všechno. Takže tak, děkuji pěkně.